FIA odsouhlasila vstup nového týmu do Formule 1. Ze 4 žadatelů, kteří postoupili k hlubšímu zkoumání, vybral Andretti Cadillac jako jediný tým, který splňuje její požadavky. Víc se může zdát, že se tak dalším dvou monopostům na startovním roštu je odteď jasná, není tomu tak. Skutečně vstoupit do Formule 1 bude pro Andretti Cadillac ještě tvrdý oříšek. Formule 1 po převzetí Liberty Media zažívá až neuvěřitelné období růstu a známosti mezi širokou veřejností. Faktorů pro tuto popularitu je několik. Na paměť přijde například ambiciózní expanze Formule 1 do světa sociálních sítí, série Drive to Survive na Netflixu či historický boj o šampionát v sezóně 2021. Každopádně Formule 1 se po takovém boomu stala mnohem atraktivnější pro nové potenciální týmy a konstruktéry. Mnoho z nich také vstoupilo. Od roku 2026 přebírá Audi kontrolu nad Sauberem a začne stavět vlastní motory a Ford začne spolupracovat s Red Bullem na vývoj nového motoru. Jenže tato jména pouze přebírají již existující týmy, založit zcela nový tým se ukázalo jako o dost složitější. Dle sportovní pravidel FIA je na roštu místo pro 26 aut a tedy i 13 týmů. V únoru vyhlásil nový prezident FIA Mohamed Ben Sulayem možnost podat přihlášky pro nové týmy do Formule 1. Týmu se přihlásilo mnoho, ale k blížší inspekci byly vybrány jen 4, a to Andretti Cadillac, závodní tým Hightech, novozelandská automobilka Ronin a Lucky SNS. FIA hodnotila kritérie jako technické schopnosti, zdroje týmu, dostatečné financování, zkušenosti v motorsportu či s výrobou aut a hodnotu, kterou můžou přinést do Formule 1. Na základě těchto požadavků potom FIA schválila vstup Cadillacu a zamítla pro všechny ostatní. Problém tkví v rozdílných názorech na vstup nového týmu mezi FIA a Formule 1 samotnou. Byť FIA schválila vstup Cadillacu, management Formule 1 a již existující týmy jsou proti vstupu nového týmu do Formule 1. Důvodů pro tento odpor je víc. Formule 1 chce hlavně přilákat nové konstruktéry a velké automobilky, ale řekl bych, že hlavním důvodem je chamtivost. Ten nádým boom v popularitě zavedením limitovaných rozpočtů a nově férovějšímu rozdělení příjmu ze šampionátu se z týmu Formule 1 staly velmi hodnotné společnosti. Časopis Forbes nedávno odhadnul hodnotu Ferrari na 90 miliard korun a Mercedes na druhém místě na 87,7 miliardy. Takže ve hře jsou skutečně velké peníze a týmy nechcou přijít ani o korunu z těchto hodnot. Navíc každý tým dostává podíl ze zisku sportu ve formě odměn za pozice v šampionátu. Pokud by ale vstoupil další tým, znamenalo by to, že tyto výplaty by se alespoň dočasně zmenšily, jelikož by museli se dělit mezi další tým. Dle tzv. Concord dohody mezi Formule 1 a týmy samotnými, kde je specifikováno právě dělení zisku a i pravidla pro vstup nových týmů, by musel zaplatit poplatek ve výši 200 milionů dolarů, aby vyrovnali ztrátu ostatních týmů. I když je to hodně peněz, některé týmy stále spekulují, že je to málo a je možné, že se částka ještě silně zvedne. Co se bude dít teď, není jasné. Management Formule 1 a Andretti by měli začít vyjednávat o vstupu do již zmíněné Concordové dohody a celkově bude F1 zkoumat komerční aspekt nového týmu. V finálním světě se Formule 1 a týmy zhodnou, že i když ztratí nějaké příjmy v současnosti, tak z dlouhodobého hlediska přidání čistě amerického týmu v momentě, kdy má Formule 1 hned 3 závody ve Spojených státech amerických a popularita sportu je tam na rekordních hodnotách, převáží tyto krátkodobé ztráty. My bohužel ale v ideálním světě nežijeme. A proto je dost možné, že Formule 1 odmítne přijmout Andretti. Andretti nebude moct dostávat podíl ze zisku, jejich auta nebudou moct být ukázána na televizních přenosech ze závodu, nehledě na to, že není vůbec jasné, jestli by vůbec mohli závodit. No, to by bylo pro toto video všechno, já doufám, že Formule 1 a Cadillac se dokážou domluvit a uvidíme od roku 2025 skutečně nový tým. Formule 1 v poslední době se stala lehce předvídatelnou a přidání dalšího týmu by mohlo znamenat zajímavější závody, alespoň teda podle mě. Pokud se vám video líbilo, můžete dát like, odběr, podívat se třeba na toto video o dalším novém jménem Formule 1 ve formě Audi nebo na toto video. Já už se na těším u dalšího videa a ahoj!